To si děláš srandu, ona je první! 12 000 a já mám usmrkejných 1600. A že jsem taky, a víte, skladu dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Tak rád se to děláš za pozu. Nevím, dole můžeš dělat tu pozu, máš tam, když mě klikneš. Jo, vidím. Dneska tady mám hru Fruit Connect, což jsem zvědavá, co to bude. Teďka tady koukáme na nějakou hru, která teda běží. A zatím jsme moc nepochopili jakoby ty pravidla, nebo Venda trošku, jo, já teda vůbec ne, já spíš to ošahám, až tam budem. Vlastně, co na to koukáme, tak prostě musíte asi spojovat ovoce. Podle barvy. A barvy. Vypadá to tím složitě, ale asi to bude hrozně jednoduchý, ale teďka, když na to koukám, tak je to hrozně složitý. A samozřejmě musíte prostě zvítězit, jo. Jak jinak, takže opět budeme s Vendou soupeřit. Budete to mít teda v popisku videjka a jsem zvědavá teda, co to bude. Jdem se o to vrhnout, hele, koukej na to. Jdem se do toho vrhnout a... Kdo vyhrál, schválně? Nevím. Jakoby, tak takhle velký to je, jo, to je hustý. Krása. A jo, teďko mám bugnutou nějakou kameru. Jo, aha. Teďka se to ukazuje, kdo, kolika ty asi byl a kolik získal teda bodů. A ty můžeš právě dělat ty emotikony právě díky tomu. Jo, jasný. To je takový divný, jak se to ukazuje. Tohle to tady salutuje, ano. Já nevím, stranu cool, takovýhle. Jako jo, ukáže ti to vlastně jako teda koliká ty ses umístil a kolik máš bodů, což je jako fajn. No já si myslím, že my budeme úplně na posledních místech, ale to nevadí, že jo? No to se přesvědčíme za chvíli. To nikdy nevíš. Tak, ona má 3115, ta už vyhrála teda po třetí maky, tuhle tu musíme porazit, jo? To je dobrá, tyvega. Ta už evidentně, ježišmarja, proč každý má to tyto ovoce? Jo, tyto ovoce tak potom odnesíš, tady to se si nehromadíš. A získáš jako level up? Nevím, nebo za to dostaneš expy a pak si můžeš kupovat právě nějaký ty emotikony tady. Jo, možná jo, možná jo. Zajímavý, jak ty všichni nesou to ovoce, to je hrozně divný. Tak na to, normal mod bych dal, elimination ne, normal, šup, chcem se hrát nejdřív normální a ne, že je to nejhorší. Ale takový ten, rovnou tě hodíme do té vody, ať se učíš. To nedělejte. Ale bohužel my takhle jsme teďka tady dopadli. Tak uvidíme, no. Budeme se muset učit za pochodu velice rychle. Tak jdem na to. Tak, Maki, sbírej ovoce. Dobře. Prostě, dobrý. I dobře, jenom chodíte a samozřejmě se snažíte získat, kde je nejvíc ovoce, abyste získali teda nejvíc bodů. Jo, prostě, když ty na to stoupneš, tak automaticky už to jako sebereš, jo? Jo. Tak to je jako impressive. Cool a vlastně to sjede dolů, takže možná jenom asi musíte dál. A jo, ono to pomalu jako sjíždí dolů. Ten okraj, právě se ti jakoby zmenšuje, že jo, ta lokace. Jo. Ježišmarja, takže je důležitý prostě chodit. No jo, určitě, teďka jsem v prdeli, ale. Jak to? No tady už nevím kam mám jít. Jo, protože se mi to nechtělo tady obnovit, víš. Jo, takhle. Tak jsem byla trošku takový to, kde je cesta, kde je cesta. Ty mi tady furt neustále říká, že impresiv, ale nazdar. Ando. Hlavně skákej, Maki, jo? Mami, já umřu. Co? Už jsem neměla kam jít, takže ty jsem... Ty jsi eliminovala? Jo, já už jsem neměla kam jít. Moje a získala jsem 1610, jo. Tak. Kolik jsi dostala? 1610. Já mám 3800 už. Ty krásu, tak Venda jede. Jako mě to jde jak svině, já nevím, na tom není nic těžkého, já prostě jenom chodím. Ty, já teď mám 5 litrů, 6 litrů. Co se děje? Prosím. No má fakt, 6600 už mám bodů. Okej. A jak tak tady koukám, to dle mého teda za viny, za 5 vinů si tady můžete teda pořídit nebo odemknout, nebo se vám odemkne vlastně emote, že máváte, pak že tady čučíte za 8, za 9, tam nevidím, tam je prostě nějaká zelená, nevím co, za 12 je moc hezký ten oheň a vlastně pak tady máte další a další a další. Maki, no. Právě mám 10 tisíc. Ty kráso, a je tam s tebou ta holka, ta co má vlastně nejvíc těch vinů. No a teďko ona si chcípne. Ne, zvládla to. Sakra, a já doufal, že chcípne. Ty krásu, ale no. Vy tam máte úplně obří jako místa třeba právě s těma borůvkami. O tamhle si s tím vínem tam, ona si proto jde, Vendo, ne. A ona má 12 tisíc, jak je to možný? To si děláš srandu, ona je první.
12 000 a já mám usmrkejnejch 1600. To není možný, já chtěl vyhrát. Já měl vyhrát. Taky. Žádný emotikon, jo? Ne, ne, ne. Za tohle to dávat emotikon nebudu. Ty od 10 000 a to je hodně hustý. No, a zase vyhrála ta Dilča. Pěkně trápí. Ale a jako pomoc tam... nejseš. Pomoc ne, no. Pomoc nejseš, takže jako Venda tu zvládnul si, myslím si, že bravurně. Mám jabka. Určitě. Tak, dobrý, já mám borůvky, jsem že tam on dal. Tam žere. Jo, a mám level 2. Mám přesně tak. Jo, tak jo, fakt za ty levely a dostaneš vlastně ten emotikon, tak už mám druhý emotikon. Druhej? Počkej, já mám 5 hvězdiček a jo, počkej, tak mám. Já si můžu sebrat tenhle. Tak cool, tak není to zaviny, což je pozitivní, to nemám ráda, když je to vždycky zaviny, protože, co si budem, jako zas tak jako vinu nezískáváme furt, takže aspoň tohle je pozitivní. Hlavně maky, že? Je to? Ano, přesně tak. Hlavně maky. Momentálně nám teda začíná normál hra. Jsem ráda, že si zahrajeme oba dva mody. Je škoda, že jich tam těch modů není víc, ale chápu, že třeba prostě z začátku to tam prostě jako není, nebo... Ježišmarja, a to musíš sbírat jako teďka každý políčko. No to je na prd. Jo, to je ten normál mod. Takže elimination mod je právě o tom, že ty máš jako... Jak to říct? Že prostě získáváš jenom to, že na to vlezeš. Jo. Ne, tady nějaká holka mi to bere. Tak ten elimination mod je možná lepší, no. Jo, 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 asi jo. Asi jo. Tak Kojí to když tak dáme potom. Ha, získal jsem magnet. Jako je víc drastický, no. Tady jako nedostáváte moc těch bodů, takže vlastně jenom chodíte ve směs a snažíte se jako nějak přežít. Nebo přežít, on to asi jako těžký nebo... Oho, tam jdu na magnet. Ne, jednoduše, pokud získáš... Tak, šopka jedna! Sbíráš prostě ty věci jako najednou a se sbíráš jich co nejvíc, tak získáš víc bodů najednou, jo? No, no. Což to nedostalo, jak dává jako logiku, no? Jako jo, ale chodíš jak fakt pablb. Je dobrý, že můžeš brát i věci, ty co jakoby padají směrem dolů. Jo, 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 přesně, to je fajn. Asi se vyplatí chodit takhle po dvou políčkách, že jo, když už to jde. Pomalu, chápeme kolik se. Kolik máš vůbec skóre? 1600. Já mám 1680, 1700 teď mám. Teďka taky. A vlastně jakoby můžete chodit i po tom, co už jako přešli, to co už padá dolů. Určitě, a hlavně nikdo ti podle mě nebere právě to žrádlo. Jo, jo, nikdo to nebere, prostě to musíte jenom brát. Ty vago, uhni holka. Holka neuhla. Holka neuhla, přijde mi, že možná i to, jakoby, když třeba máte víc toho ovoce a přijdete ho jako stejný to množství, nebo stejný to ovoce, tak dostanete víc těch bodů. No, jde o to, že jenom jako, když je to kolem toho. No, když jo. Je to stejný. Kam teď? 6 sekund. Kam teď? 6 sekund? Ne, já teďka skákala. No tak jako, ty jako tady někdo má 4000, jak se... No tak to nemám. What? Já mám 2770. Já mám 2775. To mě chce nasrat. To mě chce nasrat. To je mluví, co? To ne, to nedělejte, ale... To uvidíš, hele. Ty budeš ty? Ne, ještě ne, ještě až teďko možná chvilku budeš ty. Ne, ještě ne! Možná a teďka. Takže já budu šestá. Pátá. Ne, pátá. Ten čum. 75! Ale bože, no to ne. No, tak Venda mě trošku očůral. Ale dobrý, ne? O což je zase ona? Jo. Ne, to je někdo jiný. Ne, to je někdo jiný. Ona se odpojila. Oh, tak konečně. Někdo. Tím pádem stihneme ještě jednu tu hru, kde... Elimination. Elimination, která byla lepší, sice jako ve smyslu, mě to asi nic moc nedá. Hvězdičky dostala jsem... A, 9, takže mám první, další dva. Jak já mám 10, takže mám... Jo, taky mám 10. Tuhle? A taky vypadní. Mně to tak. Tam nejde, mně to furt nejde. Taky mi to ukazuje, že pej nemám na to dostatek, ale přičemž mám, tak furt já jako takový, jak kdyby to dělalo zvuk error. Jo. No, tak, nevadí, no. Ježíš, proč takže, je to 6 na 6? Nevím, dal jsem elimination, takže... Jo, taky. No, tak budeme doufat. Dobrý. Jo, budeme doufat, že
lepší jak Venda nebudu, to už jsem s tím jsem se jako už, jak to říct, no, smířila. Jo. Takže bato, tak, kudy? Sbírej maky, sbírej. Sbírám. Musíš jak to dát. Jen můžu. Nejlepší nějaký kombíčka udělej. Teďka jsem měla great. Nějaká týpka mi tady chce něco sebrat, to neběž pryč, huš. Banán je můj. Banán je můj. Ne, ona mi to bere. Ty kráso, já jsem jako eliminoval asi možná. Nevím, nevím. To řekl impressive. Ty vole, já jsem ale blbá. Myslím, já jsem skočila někam, co? Já jsem přeskakovala, nedoskočila jsem. Já se s tebe zblázním. Tahle ta hra mi fakt nepůjde. Maky. Ale celkem upřímně možná mě to i baví, že to je celkem vtipný, takže Vendo, tuhle tu hru si zahrajeme určitě i do příště. Vendo, hod na tom bude líp, co si ode mě se nechce čekat, jo, ale asi budu muset. Řekla bych, že si to rozhodně zahrajeme. Budete to mít v popisku videjka. Na to, jak jsem byla trošku skeptická na začátku, že to bude asi hovadina, takže to baví. A je to vtipný. Je to vtipný, upřímně je to možná i dobrá hra na stream, ale nestreamuju. Takže jako... No, to je trošku problém právě, no. I takhle jako na videjko, je to celkem vtipný. Není to úplně takový jako hádavý, co si budem zatím, ale je to takový pošťuchující, ale zároveň vtipný, že vlastně, když umřete, tak je to vaše chyba a ne ostatní. No, ano. Nesmíš to svést na někoho jinýho, no. Ano, přesně tak, takže vždycky za to může Venda. Prosím. Teďka tam si sebrá nějaký ultra dobrý víno. Jo, snažím se, no, jak mám 6800 zase, jo. Ty jo, jako ráda bych ti řekla, kdo kolik má, jo, ale bohužel to nejde, nemůžete spektitovat, takže ti nemůžu říct. Aho, pomerančovem, vem tam a banány, vlevo banány pak. Vlevo, a jo, peru, počkej, borůvka, banán, tady hrozno. Ne, kurde, to skončilo, ty jsi na to nečo měl, to nevadí, tak, ale můžete takhle pozbuzovat toho druhého hráče. Jsem ten zvědavej, kdo to je první. No, tak já budu tak v sedma. Tak ne. Ne, šestá. Nejseš. Šestá? Ano. Zabávej nám. Ale to byla moje chyba, že jsem spadla, no, co se dá dělat. Třeba stejně, jako... bych takhle nějak skončila. Přesně tak. Ne, to vypadá to nadějně. Jsem první. Gratuluju. A já že? Tady jsem. Tady se mi i líbí to, že vlastně když jste vinem, když jste jakože prostě ty první, tak jakože máte takovou hezkou jako ukázku především, jo, to je hezký. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme teda příště, mějte se hezky a čus. Čus.